to bylo stylový. Tak to... Je prostě baví, vole. Halo, to máš to sem. Ale úplně. Tohle já mám prdel úplně. Jak dej? Prdele, vole, tak to je nechutný kota, vole. No. Jo. To se mi kurítko. Ajajajajaj, to je ale pěkný bahňák, ajajajajaj. Kolo mi spadlo přímo na hlavu. Takhle jsem zvědavej, teda si žil, a? Si ale ono dopadlo do měkký. To asi jak prožil, no. Uch, jo. Ty co kameruješ, ty buzerant? Ale sleduj, jak mám čistý teďka z týhle tý strany. Hele. On si postal kolena, ty vole.
jízdo. Kuri, kuri. Kuju, kujuvaš. Ty vole, proč jsem dopadl tak debilně?